lidi, zdravím vás moc u nového videa, tentokrát z Minecraftu, jak jsem vám slíbila, tak budu točit a mám tady strašně moc světů. A vytvořím si nový. Bude se jmenovat YouTube Jej. Pro přečití dáme si bonusovou truhlu a zdroj pro generátor světa si dáme třeba číslo. Nevím, jen tak mě to napadlo, není to nikde z internetu a možná vás to napadne, ale jak jste mohli vidět podle čísel, tak to bylo něčí telefonní číslo, moje to teda není, to já mu rovnou prozradím, ale když vám tak na to nevolám, protože byste toho člověka velice naštvali. Takže, bude se mi terén 2 hodiny, takže jestli to našli, tak budu zpátky. Takže, načetla se, bylo to přibližně minuta a hned tady máme osly. Slepice a poušť, ve které jsou chobotnice. Zkusíme se tam někdy podívat trošku dál. A co mám truhle? Jej. A mám peaceful, takže si to budu muset dát na nepeaceful. Takže to rovnou i nastavím, ale nastavím si taky rovnou Optifine nastavení. Počkejte. Ne, nic tam není. Vím, že tam je lavové jezírko. Minecraft hraju docela dlouho a jestli mi chcete říct, že tady toto bude Co? Jestli to dokončí generace světa, tak pěkně znetvořený svět jsem si vytvořila. A zabijeme tady pár slakyček. Osly si necháme, ty osly jsou dobří. Ale... Ty má dost životu. Hele, Adam, já jsem ji ochotil. Já si na něj truhlu, jo. Aha. Jej! To je super, tady to, nevím. Líbí se mi to a teď už musíme jen najít sedlo. Každopádně, oslíka si budeme muset zahrabat. Pokud nebude pořád někde chodit. Hej! Ty osle! Dám IA. To je vosa, tady toto. Já jsem to myslela jako urážku, ne jako to zvíře. Protože tohle vážně osel je. Super, a teď už jen poslední. IA. Dobrý, každopádně. Kam se vydáme? A to jsem se chtěla přemít. Dáme si to na lehkou, protože mě z začátku špatně hraje třeba na normal, to už pro mě je něco jako hardcore. Pořád umírám a není to všechno, takže si asi budu muset chodit pro něco, co budu potřebovat trošku dál a doufám, že najdu aspoň vesnici nebo chrám nebo něco. A nebudu si muset stavit domeček, protože v domečkách se vážně moc nevyznám a hledám si inspiraci z internetu. Ano, uznávám to, je to trošku noob, že si nevím postavit třeba hliněný domeček, ale jak vidíte, tak prostě z hlíny, z písku, z čehokoliv stavět neumím. Uběhly nám 4 minuty z natáčení a mně se nepodařilo najít ani jeden strom. Takže až nějaký najdu, tak jsem vezmu. Vítám vás zpět, nenašla jsem žádný strom, nemám ani jedno dřevo a našla jsem tento zvláštní útvar, který se mi líbí a jaksi byl vytvořen nebezpečné a tamhle vidím strom, jej, takže jsem ten zvuk byl tam i skeleton, ale ten útvar se mi zdá velice dobře vygenerovaný. Stejně jako ten, co byl na začátku při registraci. Při vytváření a generování světa myslím, že ten útvar byl velice zvláštní a na tomhle se mi nechce stavit domeček,
Nebo něco takového, ale prostě jsem vůbec ráda, že jsem to našla. Protože tak. Tam jsou čuníci. Vůbec jako čuník nevypadá takhle z dálky, ty. Jsem ráda za Optifine. To vypadá na obyčejnou hlínu. Já už jsem si myslela, že tam je ten takový ten jeden z těch nových biomů. Hele, až sugarcane, tam budou hodit. A tam je studna, takže to asi vypadá, že když půjdu trochu dál s tou studnou, že tam možná najdu vesnici. To by bylo fajn, když bavíme třeba semínka, ale bychom se třeba mohli dát chleba nebo něco. Tak se tady tady natáhne mají zvířata, ale jak vidíte, tak ty zvířata jsou pěkně daleko, takže asi budeme žít na slepicích. Vezmeme si prozatím kůži, jinak jakože dřevo máme, ale já potřebuju... Aha, Já budu potřebovat taky ty achievementy, ať vím, co jsme všechno prokonali a myslím, že kdybych se nedala tu truhlu, takže bych ani nezjistila, že nemám jeden důležitý achievement. A to co mám v kapsičkách, jeden z nejzákladnějších jenom titulů. Nebudu říkat tituly, protože jsem zvyklá ze hry Transformice, kterou hodlám vydat. Ale někdy lituju, že ty krávy nevydali z toho. Je to tak otravný a já myslím, že tady to ten myš, ty. Omlouvám se, že je to takové o ničem ty let's play, ale jak si začínám. Podívejte se třeba na první video od Goga a uvidíte, že ten nebyl o nic lepší než já, ty. No. Já jsem tak nechce. A když to může jít kráva, tak asi někde tady se zabydlíme. Děj to tak vypadá. Takže budeme být v jeskyni, nebo si tady vykutám domeček. Ale nejprve si ho vykutám a děláte si sránu, že tady jsou samé cave, tyjo. Uhlí tady, i v ten předchozí. A dokonce tam bylo i železo. A tady je jenom hlína, tyjo. Vypadá tak zvláštně, že tady jsou celé bloky a tady nejenom je hlína. Tam budou asi planiny. A jsou ty ovce, takže máme postel a hodiny. Slunce nám zachází pomalu, ale jistě. Takže bych se pomalu, ale jistě měla taky někde zabydlet. Jestli jste se zrovna taky slyšeli takový zvuk, jak kdyby někdo byl unavený, tak to byl můj pes. V reálu teďkom jak jsem začala natáčet a byl tam takový oranžový mrak, natáčela jsem to před 8 minutami, asi nějak 16:54 bylo a jako teď tam nejde ani poznat, že tam před chvilkou vůbec něco oranžového bylo. A pořád si pletu shift a ctrl. Asi bych si měla zabednit domeček, takže si dělám dveře. Základ každého života. A každopádně, nevím, jestli budu taky natáčet z 1.8, protože se mi... Ty krávo, se mi zaprvé strašně seká a taky, nevím, jestli s ním budu natáčet taky z toho důvodu, že mě to jaksi moc netahá, ale asi budu, protože jak můžete vidět na YouTube, tak skoro každý druhý let's player už z toho natáčí. Takže máme 6 minut, 5 minut na to, abychom se potom rozloučili a já asi
Nevím. Já za 57 minut musím jít. Z důvodu toho, že bude 6 hodin. A já jdu zítra do školy a prostě budu papat. Jak můžete vidět z mojí půl duhové ruky a půl šedé ruky, mám skinny Janket. PS, nemám originální Minecraft a asi neplánuju si ho koupit. Ale zatím budu používat nelegální skiny. A už mi vycházejí hvězdy, takže bych asi měla jít už pochytat ty. Nic nespadlo. Super. Asi bych měla jít pozbírat ovce a zabít vlnu. A získat vlnu. Ještě jedna. Pojď. Ježiš, co to bylo, takový knockback. A tam musíme jít domů. Rychleji by to asi nešlo. Tady je voda, takže já jsem v podstatě, dal by se říct, na mostě. Aha, jsem spadlo maso, ale trošku dál, než jsem chtěla. Takže, tak. A já si udělám botičky. Kašlu to, udělám si boty. Ha. Teď bych to chtěl udělat nový krumpáč. Doba kamena, vzhůru dolů. Dobrý, takže to bychom měli, teď si potřebuji udělat to. Truhlu. Tu truhlu se vlastně dá na toho osla, co? Cena. Spawn. A já jestli nenajdu. Ale jsou v těch dolech ty, takže to je v pohodě. Sekírku už jdu potřebovat. Takhle. A já takhle, takže první si uděláme novou sekírku. A jak vidím, to mi to nevyjde. Nevadí. Tak si udělám už jenom ten meč. Aha. Fuj. Nevím proč, vždycky mám takovou tendenci vyhodit prostě item při zavření inventáře po vykraftění nějakého předmětu, takže... Ježiš, tady to mě tak štve. Nebo to nebyl skeleton? Jestli se vám zdám trochu ukecanější, než bych měla být, tak to je z toho, že toto je moje, což jsem zmiňovala minule, moje první video a jak si jsem trošku v rozpacích. A máme minutu na to, abychom se rozloučili. Teď. Takže, co plánuji v díle číslo 2 tohoto let's playe a této série je zabít Ender Draka a Vidrbose. Takže tímto videem se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videa. Takže lajkujte, komentujte a případně mi dejte i odběr, budu za to moc ráda. Posunete mě tím dál, takže budu natáčet třeba víc videí. Teda budu se o to snažit, protože jak začala ta škola a já trošku hajdám. Takže se uvidíme u dalšího dílu. A loučí se s vámi Nonspec. Ahoj!